chcete, aby vaši žáci měli radost ze čtení? Aby dokázali pochopit smlouvu s bankou? Aby uměli poznat finanční podvod nebo vybrat výhodnější hypotéku? Aby nešířili fake news nebo dokázali používat moderní technologie? Abychom dětem na cestě za poznáním byli dobrými průvodci, musíme umět na vzdělávání nahlížet z různých úhlů. Vodítkem takového přemýšlení jsou mimo jiné gramotnosti. Gramotnosti se uplatňují zejména tam, kde je kladen důraz na praktické využití znalostí, dovedností a postojů v různých, se životem propojených souvislostech. Na co je dobré myslet při přípravě, realizaci a vyhodnocování vzdělávacích aktivit, které napomáhají rozvíjet základní gramotnost dětí a žáků? Především to jsou dobře nastavené vzdělávací cíle. S ohledem na individuální potřeby žáku pomáhají při volbě přiměřených metod a při vyhodnocování pokroku, kterého žáci dosáhli. Při stanovování vzdělávacích cílů se zamýšlejte nad tím, jaké příležitosti vaše vzdělávací oblast či obor nabízejí k tomu, aby děti a žáci k učení využívali různorodé texty, matematické myšlení a pracovali s digitálními technologiemi způsobem, který napomůže jejich učení. Aktivity, při kterých budou děti a žáci získávat poznatky a dovednosti vlastním úsilím a aktivním učením, podporují jejich iniciativu a zájem pro další vzdělávání. Podporujte děti a žáky, aby pracovali s informacemi z více zdrojů a porovnávali je s vlastní zkušeností. S ohledem na věk a individuální specifika veďte žáky k rozšiřování a prohlubování čtenářských zkušeností, prožitků a dovedností, které jim pomohou získat z textů to, co v dané situaci potřebují. Navozujte takové výukové situace, při kterých mohou vaši žáci využívat různé matematické nástroje a postupy. Hledejte cesty k přínosnému využívání digitálních technologií pro lepší učení žáků. Nezapomínejte na vyhodnocování toho, co realizované vzdělávací aktivity dětem a žákům přinášejí a jak je možné soustavně zlepšovat vlastní práci s ohledem na učení každého žáka. Společně s kolegy vyhodnocujte realizované aktivity a jejich vzdělávací dopad na kvalitu učení dětí a žáků. Na základě toho plánujte další vzdělávací aktivity. Učte děti pro život, ne pro školu. Bude je to bavit.